Kreativní večery kreativců pod Třešňostromem. Poslouchejte každé úterý autorské čtení, ten druhej. Živě vysílá... Jo, tenhle. Počkejte, já si to radši řeknu sám. Vydržte. Tak jdem, můžem. Svatba v přímém přenosu Rádia Applaus. Poslechněte si odvážný projekt ojedinělý v historii rozhlasového vysílání. 27. září při něm budou v přímém přenosu oddáni Jana Jiráskova a Vladimír Franče. Dva autoři, kteří v pořadu Krev účinkovali a také se v něm seznámili. Obřad povede evangelický farář Jiří Ježdík, svatební proslov provede editor a majitel literárního webu Mlha Saša Gr a hudbou doplní zborchestr Igora Angelova. Poslouchejte v pátek 27. září od 15 hodin.